jsme nesýkal. To je jedno, oni se nám prostě napíšou, prostě jak jedem za sebou a nazdar. To je jedno, jak nevědět. Důležité je, že budeme mít čas. Ty piče, tak fakt nemám kousek suchýho těla. No dík. Tak jsi utažený, jo? Všechno v pohodě. 13.30. Jo, slyším tě. Tak, dále víkendovou. Zavři. A zadní taky. 15. 10. Dobrý den.